Ahoj, já jsem Vašek Matějovský a rád bych vás pozval do autokina, který bude stát tady, místo DK Invest Plzeň. Na tomhle obřím místě postavíme plátno 3x10 metrů, který bude stát zhruba někde támhle. A před to plátno se vejde víc jak 200 aut. A jak se k nám dostanete? Buď přímo z americké třídy, anebo z Denisovou nábřeží. Ale bejt váma, tak přijedu včas. Nebo se taky klidně může stát, že budete stát až někde tady. Pokladna bude zhruba někde v těchto místech. Zastavíte, koupíte si lístek a jedete. Ale prosím vás, aby jsme urychlili odbavování vozů, připravte si prosím přesnou částku, to je 150 korun za vozidlo, nikoli za osobu. Takže je jenom na vás, v jak velkém autě přijedete a kolik vás v něm bude. No. Takže prosím, pokud je to možné, žádné Masaryky, Emičky nebo Františky. Až zaplatíte, ujme s vás asistent, který vás doprovodí přímo na místo parkování. Bude-li vás honit mlsná, můžete si SMS-kou objednat jídlo přímo až do vozu. Nebudeme ale vyhazovat odpadky z okénka, nýbrž je necháme v autě a vyhodíme je až někde u odpadkového koše. Přece nechcete sledovat filmy někde na skládce, ne? Můžete se těšit na horory, ale i české, i rodinné filmy. Asi vás zajímá, jak v autě uslyšíte zvuk, když bude třeba pršet. Okýnko mít otevřený nemusíte, jednoduše si nás naladíte na rádiu. A pokud máte nějakou vytuněnou aparaturu, tak si myslím, že to bude nářez. A teď pozor. Po projekci budeme odjíždět následovně. Začne první auto zleva a za ním následně všichni ostatní. Asi nějak takhle. To je ode mě všechno. Já se na vás budu těšit od 1.6. do 28.6.2015. Vždy od 20:30. Tady na místě bejvalého kulturáku. Americká 49, Plzeň. Čau.